Dobrý den, vítám vás na úvodní hodině, která bude pojednávat o gravitačních polích a gravitační síle. Gravitační síla je tedy síla, která je zodpovědná za to, že věci padají k zemi. Je to něco, co vás vyloženě provází každým dnem. Každé hmotné těleso, které má nějakou hmotnost, disponuje gravitačním polem. Toto gravitační pole se projevuje tak, že v něm působí nějaká gravitační síla. Když říkám každé hmotné těleso, tak tím myslím například i atom. Tím myslím například i astronauta, který je ve vesmíru. Tím myslím i měsíc, zemi. Každé hmotné těleso má svoji gravitační sílu, má své gravitační pole. Co je důležité vědět, je to, že pokud jsou dvě tělesa nějak vzdálená od sebe, tak na sebe stále působí. Je to na základě Newtonova zákona akce a reakce. Máte nějakou akci a máte nějakou reakci. Ta reakce je stejně velká, ale opačného směru. Tedy pokud Země působí na Měsíc nějakou silou, tak Měsíc působí stejně velkou silou na Zemi. Akce a reakce. Newtonův gravitační zákon, o čemž je tato hodina, právě odpovídá nebo vypočítává velikost té síly, kterou působí na sebe vzájemně ta tělesa ve vesmíru. K tomu, abyste byli schopni ho vypočítat, potřebujete znát čtyři věci. Je to gravitační konstanta. Pozor, gravitační konstanta je opravdu konstantní. Není to gravitační zrychlení a není to tíhové zrychlení. Jsou to tři různé pojmy, které se běžně zaměňují na základních školách. Takže je to gravitační konstanta, o které si řekneme později. Musíte znát vzdálenost těchto dvou těles v metrech. Musíte znát hmotnosti těchto těles obou. Z Newtonova zákona, gravitačního zákona, vychází potom samotný výpočet, kdy vynásobíte gravitační konstantu, vynásobíte hmotnosti těch těles a celé to podělíte druhou mocninou vzdáleností v metrech. To je celé. Takže na obrázku tady máme Zemi v modré a Měsíc v hnědé. To, co potřebujeme pro výpočet toho Newtonova gravitačního zákona, teda pro výpočet síly, která působí ze Země na Měsíc a kterou působí Měsíc na Zemi, tak musíme tedy znát několik věcí. První věcí je hmotnost Země, kterou si označíme jako M s malým indexem Z. Poté musíme znát hmotnost Měsíce, což dáme jako MM, neboli Mass of Moon. A zároveň musíme znát vzdálenost těchto dvou těles, kterou si můžeme vyznačit takto. A tu si označíme R. Pro naše příklady budeme brát teda vzdálenost takzvaných velkých poloos. To tedy velká poloosa. Zároveň je důležité vědět, že hmotnosti musí být v kilogramech a velká poloosa musí být v metrech. Na to pozor. Zároveň jsme se bavili o gravitační konstantě. Jak jsem říkal, gravitační konstanta, gravitační zrychlení a tíhové zrychlení jsou tři úplně rozdílné věci. Gravitační konstanta se značí velké tiskací G a její hodnota je 6,67 krát 10 na minus 11. Hodnota gravitační konstanty je tedy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Takováto. Je velmi malá. Toto si musíte pamatovat, takže si to někam poznamenejte s popiskem gravitační konstanta. Výpočet té síly, která působí ze Země na Měsíc a z Měsíce na Zemi, tedy ten závěr Newtonova gravitačního zákona, vypadá takto. Gravitační síly, které působí, vypočítáte tak, že vynásobíte gravitační konstantu, hmotnost Země, hmotnost Měsíce a podělíte to druhou mocninou velké poloosy. Pokud by místo Země plul vesmírem astronaut, třeba Petr, a místo Měsíce by byla astronautka Irena, tak místo hmotnosti Země dáte hmotnost Petra a místo
hmotnosti měsíce dáte hmotnost Ireny. A vypočítáte to stejně. A místo toho velké poloosy dáte jejich vzdálenost. No, výsledek, který vypočítáte, tak je tedy síla, to je tedy síla, kterou měsíc přitahuje Zemi. A zároveň je to síla, kterou Země přitahuje měsíc. Ty síly jsou stejně velké, akorát jdou proti sobě. A nyní se tedy podíváme na to, jak se to vypočítá přímo u toho příkladu Země měsíc. Najdeme tedy na Google a nejdřív si teda musíme říct, co teda potřebujeme. Víme, že potřebujeme pro výpočet gravitační konstantu, kterou známe, hmotnost měsíce, hmotnost Země a velkou poloosu. Takže začínáme, dáme si hmotnost měsíce. Do Google tedy zadáme měsíc, najdeme si na měsíc, na Wikipedii a zde máme elementy dráhy. Velká poloosa je 384 400 km. Takže je to 384 400 km. Pozor, je to kilometrů, ale jednotka u velké poloosy musí být metry. Takže tady to ty kilometry převedeme na metry. Dodáme 3 nuly. Pak potřebujeme hmotnost měsíce. No, kde najdeme hmotnost měsíce? Hmotnost měsíce jsou fyzikální vlastnosti. A tady je hmotnost. Takže to máme tady 7,34, dejme tomu 7,35 krát 10 na 22. Takže je to 7,35 krát 10 na 22. Takže to je 7,35 krát 10 na 22. Že 7,35 krát 10 na 22. No, dále potřebujeme hmotnost Země. Tu si znovu můžeme najít na Google, na Wikipedii přímo dáme Země. A hmotnost Země, tady hmotnost 5,97 krát 10 na 24. To je tady. 5,97 krát 10 na 24. 5,97 krát 10 na 24. Jak jsme si říkali, gravitační konstanta je 6,67 krát 10 na minus 11. Jak vidíte, tady nám to přímo přepisuje. Do té podoby 0,00000 a tak dále. Takže vzorec pro výpočet máme, to je tedy vynásobíme gravitační konstantu, hmotnost měsíce, hmotnost Země a to celé podělíme velkou poloosou na druhou. Takže jdeme na to. Výpočet, vezmeme gravitační konstantu, tu vynásobíme hmotnosti měsíce, to vynásobíme hmotnosti Země a to celé vydělíme velkou poloosou, kterou umocníme na druhou. Výsledek je tedy 1,98 na 1,98, takže dejme tomu 2 krát 10 na 12. Na 20. Pardon. To je tedy výpočet. Vypočítali jste gravitační sílu, kterou působí Země na měsíc a měsíc zpátky na Zemi. Takže jednotky, protože je to síla, musí být newtony. Tohle to je tedy výsledek. Pokud byste chtěli vědět, kolik to je, takže 1,98 krát 10 na 20, tak si to můžeme přepsat, je to 1,98 krát 10 na 20.
A je to tedy velmi velké číslo. Tady máme. Tady jsou tisíce, miliony, miliardy, no a tak dál. Když si všimnete, tak právě tento údaj je docela dost vysoký, je to velká síla, ale tato síla právě zapříčinuje to, že ten měsíc neodletí od Země pryč a zapříčinuje také to, že měsíc si přitáhne tu vodu a udělá tedy ten příliv. To by bylo k této látce všechno. Doufám, že je to aspoň trošku osvětlené. Nezapomeňte zapamatovat si gravitační konstanta 6,67 × 10⁻¹. A výpočet vynásobení gravitační konstanty, hmotnost prvního tělesa, hmotnost druhého tělesa a celý to vydělit, tedy druhou mocninou jejich vzdáleností.